Masai Mara 2011. Místní kroutili nad rozmary počasí hlavami. Mělo být sucho a ono lilo. Cesta přes rezervaci Masai Mara do blízké vesnice, nedaleko tanzánských hranic, kam nás pozval ředitel místní školy, byla samá kaluž a bláto. Dvakrát se nám z děr plných kalné vody podařilo vyhrabat, po třetí jsme museli přivolat pomoc. Z blátivé šlamastiky vytáhl naše auto zvláštní terénní vůz strážců Národního parku, až když slunce okrajem svého disku lízalo hřeben pohoří Olololo. Bylo jisté, že se do vesnice, kam jsme měli namířeno, už ten den nedostaneme. Na hledání ubytování v některém z rezortů poblíž řeky zbývalo málo času. A když nám recepční za branou jednoho z nich oznámil cenu za jeden pokoj a noc, vzdali jsme se představy o sprše s teplou vodou a přijali nabídku přiměřenou tloušťce naší peněženky od strážců Národního parku. Nabídli nám k přespání neobydlený a dosti zdevastovaný strážní domek přímo na hranici rezervace za $20. Dva z nich nás při placení požádali, zda bychom je neodvezli do vedlejší vesnice. Nemáme nic k večeři, potřebujeme nakoupit jídlo, vysvětlovali. Jak je odsud daleko do vesnice, zeptal se můj kolega. Sotva půl kilometru, ujistili ho a už se hrnuli k našemu džípu. Z půlkilometrové vzdálenosti se stala nakonec víc než 5 kilometrů dlouhá cesta, přibližně stejné kvality, jakou měla ta naše předešlá. V Africe se údaje o mírách, stejně jako o vzdálenostech, neberou tak vážně. Do vesnice jsme dorazili skoro za tmy. Obchod se smíšeným zbožím, osvětlený petrolejkou nad pultem, příliš široký sortiment nenabízel. Většinu prostoru v krámku zabírali do stropu srovnané červené bedny s originálními lahvemi Coca-Coly. Obchodník, nad jehož hlavou se na šňůře houpaly sáčky čínských instantních polévek, naložil strážcům do igelitky 10 vajec a svazek mrkve s uvadlou natí. Nám prodal ze šňůry 6 sáčků polévek. Ještě si potřebujeme něco vyřídit u našich známých. Budeme za chvíli zpátky, řekli nám strážci při placení a zmizeli bez dalšího vysvětlování ve tmě za domky z hlíny. Vrátili se k našemu autu se smíchem a v dobré náladě asi za půl hodiny. Vyrazili jsme na cestu zpět. Reflektory našeho vozu vrhali do tmy kužely světla a vcelku úspěšně pomáhali mému kolegovi vyhýbat se největším balvanům a dírám. Překážku daleko větší než je hromada kamení jsme však spozorovali na cestě až v poslední chvíli. Jakoby najednou vystoupila ze tmy a posouvala se majestátně k nám. Kolega přibrzdil. Rozjaření a vesele žvatlající strážníci Národního parku na sedadlech za námi najednou zmlkli. Jeden z nich vykřikl. Zpátečku, pryč! Kolega poslechl, rychle zařadil a začal couvat. Zaslechli jsme zatroubení. Nebyl to však klaxon ani našeho auta, ani žádného dalšího. Ve zpětném zrcátku jsme zahlédli, jak se na nás hrne ze stejnou majestátností kus podobný tomu před námi. Ocitli jsme se v pasti. Zvednutý chobot, hromada masa, troubení a hlavně vlající plachty uší na obou stranách pro africké slony tak typické, teď začaly lekat i nás. Strážci Národního parku hystericky křičeli, sloni troubili, motor auta řval a my jsme věděli, že je zle. Měli jsme však štěstí. Úvoz, s tím jsme projížděli, nebyl v těchto místech zapuštěný hluboko do stráně. Kolegovi se podařilo vyjet z něj do travnatého porostu a zamířit dolů k řece. Byl nejvyšší čas. Rozuření sloni byli od nás pár metrů a nezdálo se, že by je dokázalo něco zastavit. Jak jsme nakonec dojeli tmou a vysokou travou až k strážnímu domku, ani nevím. Ráno na cestě do vesnice jsme míjeli skupinu asi 15 slonů. Objížděli jsme ji z úctivé vzdálenosti a nezdržovali se. Ve vesnici nás uvítali jakousi směsící starodávných rituálních tanců a rokových variací. Tanec podbarvoval nejen zpěv tanečníku, ale i hudba linoucí se z uprášeného bakelitového přehrávače položeného pod starý strom. Napadlo mě, že by se tomuhle kraválu a tanci v pestrých masajských pláštích možná vyhnuli i dva rozuření sloni, které jsme potkali v noci.